se tam děje, ty vole? A jo. Z naší zahrádky. A pivečko z naší hospůdky. Děláme, musíme udělat rekapitulaci. Jinak normálně? Nevím. Já jsem zabrat spleňka, on má posteli macka. Já už jsem to udělal. Tak, a teď budeme bydlet. Já a Vofík. My dva kluci. Počkej, já to točím. To je špatně. My dva kluci tady bydlíme teď. Já si vyvracím ruku, vole. Kluci, řekněte nám něco na kameru. Tak, mám to říct? Říkej. Mám to říct? Takže, dorazili jsme do místa dění. Neříkej žádný, prosím tě, věci, co by jsme fakt museli vystřihovat. Vystřihovat nebo? Tak já bych třeba řekl, že... Nakoupili jsme si proviant zhruba za 6,5 tisíce, z toho. Vofík řídil. Málem nás to... Ale jak jsem řídil? Málem strefil ten strom, vole. To musíme vystřihnout, to nikdo nesmí vidět. To nesmí vidět, že nemůže řídit. Nic nepil. A řídil pod vlivem, což je úplně hrozné. Ale on má dost. Ale vzhledem k tomu, že má všechny body... Tak jsem vlastně mohl. Tak mohl. Vofíku, to je dobře, že máš tu kameru.